Dobrý večer všem, já se jmenuji Tereza Puldová a zdravím vás z Českých center. Dnešní online přednáška se jmenuje Mluvíme nejen slovy a bude o neverbální komunikaci dětí a s dětmi. Přednášet bude paní docentka Lucie Sajcová-Římalová z Ústavu českého jazyka a teorie komunikace Filozofické fakulty Univerzity Karlovy. A chtěla bych přivítat všechny kolegy, kteří tu jsou ze všech zemí. Jsme tady dneska z 24 zemí a konkrétně z Polska, z Izraele, Ruska, Maďarska, Rakouska, Slovenska, Německa, Chorvatska, USA, Švédska, Velké Británie, Holandska, Kanady, Mexika, z Azerbajdžánu, Ukrajiny, z Egypta, Běloruska, Bulharska, Norska, Japonska, Francie, Švédska a České republiky. Ještě bych chtěla přivítat všechny, kteří nás sledují na Facebooku. Pokud budete chtít něco napsat nebo se zeptat, tak pište do komentářů. Já na budu koukat, takže můžeme na to reagovat. A jinak pro všechny teď bude přednáška. A po přednášce vždycky prostor na diskuzi a na otázky, takže můžete si poznamenat, když vás tomu něco napadne, anebo pište do chatu. A já to položím paní docentce, vaše otázky. A ještě poslední technické připomínky. Prosím o vypnuté mikrofony a pokud můžete, zapněte si video, ať se takhle hezky vidíme. Na konci do diskuze se hlašte prosím takovou tou ručičkou a nebo pište do chatu. A ještě úplně poslední věc, záznam bude k dispozici na webových stránkách Českých center, ten odkaz je v chatu. Tak a teď už vám přeju pěknou přednášku a předávám slovo paní docentce. Dobrý večer, já všechny srdečně zdravím z Prahy. Děkuji za pozvání a děkuji, že jste projevili zájem o to, co vám dneska budu chtít říct. Já teď nasdílím prezentaci. Tak teď doufám, že vidíte titulní stránku. Já se zabývám, nebo specializuji se na současný český jazyk, ale zabývám se také osvojováním jazyka u česky hovořících dětí a z této oblasti jsem si připravila pro dnešek krátkou přednášku, ve které bych se chtěla věnovat tomu, jak děti využívají neverbální prostředky, hlavně gesta a trochu pohled. A když mi zbyde čas, tak bych řekla i něco o tom, jak dospělí při komunikaci s dětmi využívají gesta. Lingvistika už si delší dobu uvědomuje, že zabývat se jenom jazykem je vlastně trochu málo, protože my komunikujeme nejen slovy. Naše komunikace je vlastně, jak se říká, multimodální. Využíváme i mnoho různých prostředků, které nejsou jazykové, jako třeba slova, mimiku, pohled, i třeba to, jak stojíme a hýbeme se, i nějaký způsob komunikace a nakonec komunikujeme i tím třeba, co si oblékáme nebo jak voníme, i když tím se lingvistika nezabývá. Ta slova a neverbální prostředky se obvykle můžou nějak doplňovat nebo zdůrazňovat, ale můžou být také různě v rozporu. Než se dostanu ke svému hlavnímu tématu, a to je neverbální komunikace u dětí, tak bych vám nabídla k přemýšlení takovou otázku, na kterou si můžete zkusit sami pro sebe zodpovědět. Představte si starostlivé rodiče, kteří říkají, náš syn málo mluví, má 13 měsíců a říká jen táta, máma a ham. Myslíte, že jejich dítě mluví málo? A nabízím odpovědi ano, ne, anebo možná se ptáme trošku špatně. A jak asi tušíte, pokusím se vás přesvědčit, že to C by mohla být správná odpověď. Ale než se k tomu dostanu, tak nějak zhodnotím, jak je to s těmi třemi slovy u dítěte, které má 13 měsíců, tedy trošku přes jeden rok věku. Rozsáhlý
výzkum u slovensky hovořících dětí, v češtině takové výzkumy tolik nemáme, ukazuje, že v tomhle věku děti, některé děti neříkají ještě nic, ale u některých rodiče říkají, že říkají asi 160 slov, což je hodně, průměr je asi 32, ale většina dětí mluví, používá kolem 17 slov. Takže ta tři slova u toho chlapečka by odpovídala asi 10. percentilu, tedy asi 90 dětí ze 100 by říkalo něco víc než on. Obecně u dětí očekáváme, že nějaká první slova začnou používat někdy kolem prvních narozenin nebo trošku po nich. A první věty se potom objevují někdy kolem roku a půl věku nebo ve dvou letech. Bývají to velmi jednoduchá vyjádření, jako třeba máma ham. A tady je taková složitá teoretická otázka, co vlastně pokládáme za ta první slova a první věty, ale tím já se dneska zabývat nebudu. Protože mě zajímá to, co tu mám jako poslední, jak děti v tomhle raném věku komunikují jinak než jazykem. Nebo co používají ke komunikaci, když ten jazyk ještě nemají dostatečně osvojený. Na úvod jsem si dovolila takový stručný přehled nějakých neverbálních prostředků, které u malých dětí můžeme pozorovat. Ke každému bych trošku něco řekla a pak bych se podrobněji věnovala gestům. Obecně se předpokládá, že tak asi do 8 měsíců věku děti nejsou vlastně moc schopné záměrné komunikace, ale vydávají třeba různé zvuky, různě se tváří a jejich okolí to většinou interpretuje jako nějakou komunikaci. Mezi ty neverbální prostředky malých dětí patří samozřejmě pláč, o kterém se většinou říká, že je na začátku takový nerozčleněný, ale postupně se rozliší několik druhů. Některá literatura uvádí až 6 druhů pláče. To si můžete zkusit vybavit si nějakou zkušenost s dětmi, jestli opravdu bychom byli schopni rozlišit 6 druhů, že dítě pláče, protože má hlad, něco ho bolí, nudí se, bojí se a tak dále. Dítě také křičí, vydává různé zvuky. Tady je zajímavé, že ono postupně objevuje schopnosti svého hlasu, jako by si s hlasem hraje. Postupně v těch zvucích je možné pozorovat zvuky, které se blíží zvukům jeho mateřského jazyka. Dítě může komunikovat pohledem. Tady třeba rodiče často dělají to, že když vidí, že se dítě na něco dívá, tak to vnímají jako projev zájmu a začnou třeba s dítětem o té věci mluvit. A navázání pohledu mezi dítětem a dospělým může být taky pěkný začátek nějaké komunikace vzájemné. Děti se smějí. Nejdřív je to takový úsměv spíš instinktivní a většinou začne někdy ve spaní u hodně malých miminek, ale je to něco, co strašně dobře působí na okolí toho dítěte a povzbuzuje okolí v další komunikaci s dětmi. Taky víme, že když se dítě nezačíná smát, že to může být signál, že něco není v pořádku. A malé děti komunikují i celým tělem, třeba když se jim něco nelíbí, tak se různě propínají a odvrací. A potom komunikují gesty, o kterých chci mluvit víc. A na úvod bych řekla, že u dětí se většinou gesta vymezují šířej, než jak to známe u dospělých, že jde nejenom o pohyby rukou, ale většinou i dalších částí těla nebo celého těla a řadí se tam i různé pohyby nezáměrné, třeba něco, čemu se říká biologická gesta, to je něco, co dělají vlastně všechny děti automaticky, třeba když jsou unavené, tak si mnou pěstičkama oči. A někdy se mezi gesta řadí i různé pohyby, kdy to dítě má něco v ruce, třeba hračku, a je vlastně těžké odlišit, kdy je to gesto a kdy si jenom hraje. A teď už k hlavnímu tématu. A my víme, že neverbální prostředky jsou důležité pro dítě, než si osvojí jazyk, ale jsou důležité i po osvojení řeči. A u dětí, u kterých osvojování jazyka neprobíhá úplně typickým způsobem, můžou být důležité hodně déle. Třeba se ví o dětech s Downovým syndromem, že se mnohem déle spoléhají na neverbální prostředky. A u některých dětí také můžou být různé odchylky.
literatuře se třeba popisuje, že děti s poruchami z oblasti autistického spektra můžou mít potíže s navazováním očního kontaktu. A jak je to u dětí, řekněme, typických? Pro ty malé děti jsou gesta důležitá součást repertoáru prostředků, kterými můžou komunikovat. Já jsem si tady vybrala příklad ze své případové studie, ze svého korpusu dětské řeči. A je to chlapeček, který má 13 měsíců a v tu dobu říká trošku víc než to dítě z toho úvodního vymyšleného příkladu. Říká například táta, máma, mimi, af-af, to je haf-haf, pejsek nebo nějaké jiné zvíře, jede na auto, že jede, dej, pájí, pálí, jakože něco horké, etě, ještě, to je velmi užitečné slovo pro děti, když něco chtějí znovu a tak. Ne, hele, taky velmi užitečné slovo, když chtějí na něco upoutat pozornost. Ale vedle těchto slov to dítě ještě mnoho dalšího ukazuje. A je otázka, jak moc my si toho všímáme. Já jsem tady vybrala 3 příklady a zase si můžete zkusit pro sebe hádat, co by to mohlo znamenat. Tady na tom prvním obrázku to dítě prohlíží knížku, kde je namalované jedno zvíře. Je to pták. A to dítě dělá takové gesto, že ručičkama hýbe jako k sobě a od sebe. Já nevím, jestli mě můžete vidět v tom malém okénku. Nápověda by mohla být, že dospělý by to spíš dělal z hora dolů. Zkuste si tipnout, co by to mohlo být. A tady je řešení. Je to čáp. A v těch pohybech je skrytý pohyb toho zobáku. Čáp cvaká zobákem a v různých pohádkách loví žáby a tak dále. Tady je druhé gesto. To dítě tentokrát používá obě ruce, takže má trošku zvednuté a otvírá a zavírá prstičky opakovaně. A tentokrát je to hmyz a opět to napodobuje nějaký typický pohyb. Tady je odpověď, je to motýl. A třetí příklad, to už není zvíře nebo živočich. To je něco, co to dítě může pozorovat třeba za oknem. Ono pohybuje ručičkou nahoru dolů a u toho dělá takový frkavý zvuk, něco jako pohybuje tou ručičkou. A tentokrát je to déšť. V tom pohybu je to padání vody a v tom frkání asi nějaká nápodoba zvuku toho deště. Když bychom se podívali na ta raná gesta nějak souhrně, tak můžeme asi říct, že jsou to často takové jednodušší opakované pohyby, často nahoru, dolů, vlevo, vpravo a nebývá to jenom jeden pohyb, ale bývá jich víc. To trošku připomíná první slova, kde se často opakují slabiky. Máma, táta, bába a tak dále. Děti také používají jednodušší tvary ruky. Mají buď všechny prsty roztažené, nebo mají pěstičku, nebo nějak otvírají a zavírají všechny prsty zároveň trošku nekoordinovaně, protože složitější tvary ruky zatím nezvládají. Tady je třeba zajímavá schoda s dětmi, které si osvojují znakový jazyk. Ty taky ze začátku v těch znacích používají jednodušší tvary ruky. Raná gesta často taky bývají prováděna oběma rukama a můžeme si všimnout, že ty děti ruce někdy střídají. Oni v tu dobu ještě nemají vyhraněnou lateralitu, nebývá u nich jisté, jestli jsou praváci nebo leváci. To vlastně si přejeme, aby měli vyhraněné, než jdou do školy a začnou psát, ale v tuto dobu je běžné, že ruce střídají. Já jsem se v těch 3 ukázkách snažila ukázat, že ta raná gesta hodně souvisejí s pohybem. Zdá se, že často odrážejí nějaký výrazný typický pohyb toho předmětu nebo entity, o které to dítě gesty mluví. Dalo by se tedy říct, že jsou založená na metonymy. A zase, kdybychom to srovnali s první slovní zásobou, tam můžeme vidět, že je taky metonymie, ale tentokrát souvisí spíš se zvuky.
že děti často používají zvuk, který nějaké zvíře nebo věc vydává, k označení toho zvířete nebo věci. V těch příkladech bylo haf-haf, jako štěkání pro psa, ale může to být i nějaké prčení pro věci, co mají motor, třeba auto nebo mixer a podobně. A výzkumy těch raných slov a gest také ukazují jednu zajímavou věc, a to je to, že se ta zásoba slov a gest většinou moc nepřekrývá, což vlastně tomu dítěti poskytuje bohatší repertoár těch komunikačních prostředků. Ono umí něco říct slovy, něco gesty a vlastně jenom málo kdy ta slova se překrývají. Takové ne bývá příklad toho, že dítě umí slovně ne a i kroutí třeba hlavou. Ale jak jsme viděli tady, tak máma byla označená slovem, ale motýl gestem. Gesta nemusí být jenom něco jako slovník, ale dá se i sledovat, že některá z nich jsou důležitá, možná důležitější než jiná a můžou se nějak podílet na rozvoji toho dítěte a jeho jazyka, řekněme, intenzivněji. Většinou se předpokládá, že na začátku se dítě za něčím natahuje ruku, tak jakoby nespecifikovaně. A toto natahování se postupně rozdělí na dvě gesta. Jedno je gesto ukázání, to je na tom obrázku, kdy dítě natahuje ručičku a většinou mívá jeden prst ukazováček natažený a ukazuje na to, co ho zajímá. A pak ještě vzniká gesto, které jsem označila jako chci. Tam většinou ta ruka mívá roztažené prsty a to dítě se natahuje za něčím, co chce získat do ruky, jako kdyby to chtělo chytit. A tato dvě gesta se potom můžou zapojovat do různých složitějších struktur toho, jak dítě komunikuje. Takže třeba to ukazování může být velmi důležitý prostředek, kterým to dítě určuje, o čem se bude mluvit, ukazuje třeba rodičům, co mají dělat, co ho zajímá a může to pak doprovázet i takovými slovy jako hele. Takže dítě řekne hele, na něco ukáže. Já mám ve svém korpusu řadu nahrávek, kde dítě si povídá s matkou velmi dlouho o řadě různých témat a když se na to podíváte, tak ono většinu času říká hele a na něco ukazuje a maminka vstřícně vypráví, zpívá, komunikuje podle toho, jak vidí, že toto dítě zajímá. To druhé gesto chci je možná zajímavé, že je trošičku jako zárodek gramatiky. Že nějaký zárodek budoucí konstrukce já chci to a to, já chci něco. Takže můžeme vidět, že to úplně nejmenší dítě se jenom natahuje nebo se natahuje a vydává u toho takové funivé zvuky, jakože je to namáhavé, takové třeba. A pak najednou je z toho hláska a, jako máme v češtině, takže se natahuje a říká a. A najednou z toho a je trošku nějaký zástupce slovesa chci. Takže dítě nejdřív na něco ukazuje a řekne a pak najednou to, co chce, označí slovem, řekne a. Já tu mám příklad kokoji a, jako piškot nebo kokosku chci. A z toho časem máme tu dospělou konstrukci já chci piškot. Zapojení gest do něčeho jako raná gramatika je obecně velmi zajímavé. A když se podíváme na nějaké první výpovědi těch dětí, které se skládají z víc prvků než jenom jednoho slova nebo jednoho gesta, tak můžeme vidět, že než přijdou první věty, dítě začne spojovat víc gest dohromady anebo gesta a slova. Já jsem tady vybrala příklad ze stejného věku, jako byly ty předchozí příklady s motýlem a s čápem. A tentokrát jsou to ale gesta, která se dají vlastně interpretovat jako nějaká věta. To dítě udělá gesto ukázání, ukazuje na okno, potom udělá to gesto pro prší, mává rukou a vydává ten zvuk pff,
jako jsme viděli, a pak znovu ukáže na okno. Já jsem si toho všimla, protože to bylo nahrané v mém korpusu, ale můžeme vidět, že si toho všimla i ta matka, která s tím dítětem byla, protože tadyhle ty pohyby toho dítěte, které se nezdály moc nápadné, komentovala tak, že vlastně dítě mluví o tom, že včera pršelo. A tohle je zajímavé, protože ve 13 měsících u dětí většinou neočekáváme, že by mluvili o minulosti. Ale tady v těch gestech to patrně je. Já jsem vybrala ještě pár příkladů takových kombinovaných raných výpovědí. Můžeme si všimnout, že ta raná gesta a slova někdy můžou mít stejný význam. To je tady ten první příklad. Dítě řekne dej, dej a udělá to gesto chci. Natahuje ruku a třeba se ještě dívá na to, co chce. To můžeme interpretovat, jako že říká podej mi to, na co se dívám nebo na co ukazuji. Ale někdy to gesto a slovo mají různý význam. To je ten druhý příklad. Dítě zase natahuje ruku s gestem chci, ale pak udělá takové foukání, jako což označuje větrník, takovou tu hračku, jak do ní fouká vítr a ona se otáčí. A tady vidíme, že to gesto a slovo mají různý význam. A když bychom se podívali na trošku starší dítě, to je pořád vlastně jako stejný chlapec té případové studie, tak v roce a půl už z těchto kombinací vytvoří něco jako první souvětí a možná i vyprávění. Ten první příklad se týká toho žlutého autíčka na té fotografii. To dítě řekne ne a pak sahá autíčku na dvířka a pak řekne znovu ne a zvedá ho, trošku s ním jako mává. A to se dá vyložit vlastně jako ekvivalent vyprávění o tom, že autíčku nejdou otevřít dveře a že autíčko nelétá. A můj oblíbený příklad je ten, který jako třetí dole, což je vlastně vyprávění o tom, že když mámu bolela záda, tak táta jí je masíroval. To je vlastně už docela složité vyprávění a dítě nemá moc velkou slovní zásobu, ale zkouší to. Takže říká au, au, táta, pak předvádí rukama takové mačkání na záda, masáž, au, au, máma, táta. A zase to gesto mačkání dozad. Možná si říkáte, jak víme, co to vlastně znamená. U těch malých dětí se často význam určuje tak, že se vychází z toho, jak to interpretují rodiče. Oni často v komunikaci s dětmi potom dítěti to opakují, interpretují a když to dítě nějak neprotestuje, tak se předpokládá, že to víceméně odpovídá tomu, co to dítě chtělo říct. Těhle pár ukázek by mělo předvést, že to, čemu někdy říkáme jednoslovné období, vlastně není jednoslovné. A ta spojení gest a slov dítěti umožňují relativně složité výpovědi, které by jenom slovy zatím vyjádřit nedokázalo. A to spojování gest a slov nebo gest dohromady se může použít taky jako takový indikátor, na jakém vývojovém stádiu se to dítě vyvíjí nebo co brzo přijde, protože se dá zhruba odhadnout, že za pár měsíců poté, co začne spojovat gesta, začne spojovat slova. V literatuře se obvykle uvádí, že první kombinace slov se objeví u dětí tehdy, když už znají asi 50 slov, aby měli co spojovat, když spojují dvě gesta, když spojují gesto a slovo a taky, když si hrají, takže spojují dvě činnosti, které spolu souvisejí, třeba panenku oblečou do pyžama a dají do postýlky. Mám takovou odbočku, která mi ale přijde velmi zajímavá. My gesty jako dospělí vyjadřujeme taky různé metafory. Známý je třeba příklad, že o tom, co je dobré, většinou mluvíme tak, jako že to je nahoru, když se něco naše zlepší, tak to jakoby stoupá a to, co je špatné nebo zhoršuje se, tak se pohybuje dolů, bývá dole. A podobně se to projevuje i v gestech, že to dobré
bývá doprovázené gesty směřovanými vzhůru a to špatné spíš dolů. Mně se líbí takový starší výzkum Alana Čenkýho, který nechal americké univerzitní studenty vyprávět o tom, co to znamená studovat poctivě, nepoctivě, uspět u zkoušky nebo propadnout a sledoval, jaká používají gesta. A asi odhadnete, že když mluvili o tom úspěchu a poctivosti, ta gesta směřovala spíš vzhůru a o neúspěchu nebo podvodech spíše dolů. A toto se projevuje i u dětí, ale ne úplně od malička, protože metafory a chápání metafor, i ta metaforická gesta se u nich postupně vyvíjejí. Také je to všechno ovlivněné kulturou, do které ty děti vrůstají, takže i to, nakolik jsou zapojené do té své kultury, se v tom projevuje postupně. Ale vybrala jsem aspoň dva příklady, tentokrát od starších dětí. To jsou osmileté děti, teda už školáci, a ten na tom obrázku vlevo je chlapec, který vlastně předvádí, jak vypadá někdo, kdo má radost, nebo jak vypadá radost. A vidíme, že v té emoci je hodně energie, ale je tam i ten pohyb jakoby nahoru, dolů. On trochu jako nadskakuje a mává rukama. A ta dívka na tom druhém obrázku předvádí, jak vypadá někdo, kdo je smutný nebo smutek. A vidíme jednak, že tam není ta energie, ale taky, že její ruce směřují dolů, oči směřují dolů. Takže tyhle dva příklady z takového výzkumu o jazykovém obraze světa v gestech dětí můžou ukazovat, že ta metaforická gesta dobré je nahoře a vlastně špatné je dole, se můžou u těch dětí mladšího školního věku už velmi pěkně objevovat. A teď bych řekla pár slov o pohledu u dětí. A zase nabízím na začátek otázku, kterou si můžete sami zkusit zodpovědět pro sebe. A představte si, že s dítětem hrajete hru, při které dítě v bytě schová nějakou hračku a vy pak tu hračku hledáte. A když se dítěte zeptáte, kde je hračka, co to dítě udělá? A bude reakce jiná, když to dítě bude mít rok nebo dva roky, nebo bude mít třeba 6 let. Tady nabízím odpověď. Ty menší děti, to roční a asi to dvouleté, můžou často pohledem prozradit, kde je schovaná ta hračka. Když se jich zeptáte, kde to je, oni třeba řeknou, nevím, ale přitom se podívají doleva nebo doprava a vy podle toho pohledu odhadnete, kam to schovali. Až později dokážou tohle ovládnout. Vybrala jsem tady na úvod ještě jednu hru, která se někdy označuje jako A není B, a taky ukazuje, jak se v pohledu dětí může projevit vlastně to, jak přemýšlejí. Zase si představte dospělého s nějakým malým dítětem. Před tím dítětem ten dospělý schová pod jednu plenku nějakou hračku. Vedle je ještě jedna plenka, pod kterou nic není. Dospělý se zeptá dítěte, kde je hračka. A dítě tu hračku najde. To nebývá problém. Ale potom dospělý vezme hračku spod té první plenky a před tím dítětem, tak aby toto dítě vidělo, ji přemístí pod druhou plenku a zase se zeptá, kde je to dítě, kde je ta hračka. A ty menší děti, tak kolem 10 měsíců věku se většinou říká, někdy tenhle úkol nedokážou vyřešit, že vlastně pořád ukazují, že ta hračka je pod tou první plenkou, i když viděli, že se přemístila, ale někdy už se podívají správným směrem. Takže z jejich pohledu vidíme, že oni už jakoby přemýšlejí o tom, že ta hračka je jinde. A když chvilku poznáme, tak ji počkáme, tak ji časem najdou. Pokud jde o pohledy, tak všichni víme, že máme tendenci sledovat pohled druhého člověka dost automaticky a i malé děti to dělají. Nejdřív sledují pohyby hlavy a pak sledují i pohled druhých lidí. A to je velmi důležité, protože to může pomoct jak při komunikaci, tak při učení. Vlastně umožňuje to sdílet pozornost, sdílet to, na co se společně dívají, a o tom třeba komunikovat nebo si něco učit. Ale pochopení toho, co všechno může pohled znamenat, může u dětí trvat trošku déle. Většinou se říká, že tak
od 3 let dítě obvykle chápe, že pohled může mít různé významy. Že třeba na něco můžeme ukazovat nejen rukou, ale i pohledem. Nebo že když odvrátíme pohled, tak to může znamenat, že přemýšlíme. A zhruba od 6 let se říká, že děti dokážou chápat, že se třeba na děti, na ostatní lidi nemá zírat, nebo když na ně někdo moc civí, tak je to podezřelé. Říkala jsem si, že byste si mohli vyzkoušet ještě toto, kdyby se vám chtělo. Zkuste si představit následující situace a u toho zkuste sledovat, kam se pohybují vaše oči. Zkuste si tedy představit svůj oblíbený hrnek na kávu nebo na čaj. Pak si zkuste představit medvěda na kole. Pak si vybavte svou oblíbenou hudbu. Pak si zkuste představit, jak by zněla dohromady třeba flétna a vlak. A pak si třeba zkuste vybavit, jak jste se cítili včera večer. A nefunguje to úplně asi u všech, ale myslím, že jste mohli mít pocit, že se vám ty oči hýbou jednak někdy vlevo, někdy vpravo. Možná ještě vrátím ten předchozí snímek. Tady se říká, že to bývá tak, že když si vybavujeme něco, co jsme opravdu zažili nebo viděli, tak naše oči se hýbou jedním směrem a když něco konstruujeme, vymýšlíme, tak tím druhým. A ještě jste možná mohli pozorovat, že když si představujete něco vizuálního, tak ty oči se vám pohybovaly spíš jako směrem nahoru, jako na strop a u těch pocitů možná spíš dolů. Ale nemusí to být jako u všech, ale je to taková tendence. A souvisí to s tím, co chci říct teď, a to je možná, že znáte ze školy, nebo já určitě znám ze školy případy, kdy někdo byl zkoušený, nevěděl odpověď, tak se díval na strop a přemýšlel a paní učitelka mu říkala, na strop se nekoukej, na stropě to nenajdeš. Ale možná to koukání na strop nebyl tak špatný nápad, protože my, když přemýšlíme, tak často odvracíme pohled někam stranou, abychom se s nás soustředili, aby nás nerušilo okolí. Ale malé děti, tak zhruba do doby, než jdou do školy, to většinou nedělají. Musí se to jakoby naučit. Když mluvíme se starším dítětem, můžeme si třeba představit tu školní situaci, tak to odvrácení pohledu může často signalizovat, že to dítě přemýšlí, že se snaží najít odpověď. Takže možná, že na tom stropě to najde. A když to dítě se přímo dívá na toho, kdo se ho ptá, třeba na paní učitelku, tak to buď může znamenat, že to téma je pro dítě důležité, že si je jisté odpovědí, ale může to taky znamenat, že už to vzdalo, že odpověď nehledá. Taky se někdy doporučuje, že můžeme malé děti tohle trošku učit a že jim třeba můžeme poradit, když se snaží přemýšlet o něčem těžkém, že by mohli zkusit se podívat někam stranou, třeba na prázdnou zeď a podobně. A teď bych přišla k tomu druhému bodu, kratšímu, a to je to, jak komunikují dospělí s dětmi. My víme, že komunikace dospělých se typicky přizpůsobuje možnostem dítěte. U malých dětí často používáme něco, čemu se říká řeč orientovaná na dítě a všichni si to asi umíme představit a děláme to dost intuitivně. Když byste si představili, že máte před sebou miminko a chcete mu něco říct, tak možná dost intuitivně budete dělat to, že řeknete něco jako je, ty jsi hezký a jak jsi se vyspinkal a budete mít vyšší hlas, možná pomalejší tempo, výraznější intonaci. Budete používat speciální slovní zásobu, různá dětská slova, typu spinkat, nebo v češtině zdrobněliny. Můžete posouvat některé gramatické kategorie, často třeba maminky říkají, měli jsme kašel, první osobu množného čísla, i když kašel měla jenom to dítě, nebo mluví o sobě o dítěti ve třetí osobě, říkají, maminka dá
Pepičkovi svačinku, ne já ti dám svačinku. A v té komunikaci je taky hodně různého opakování a pokynů a podobně. A to přizpůsobení schopnostem malých dětí se projevuje i v gestech. Mohli bychom tady používat širší termín komunikace orientovaná na dítě. Taky víme, že tahle komunikace orientovaná na dítě se postupně mění. S tím, jak se zvětšují schopnosti dítěte, ubývá v projevech dospělých těch podpůrných rysů. Jak tedy dospělí přizpůsobují svá gesta dětem? Tady jsem si jako příklad vybrala slovenský experiment, kde požádali maminky s asi dvouletými dětmi, aby dětem říkali pokyny typu dej pejska, na hračku, na židličku a podobně. A sledovali u toho, jak matky používají gesta. A zdá se, že čím nižší byla slovní zásoba, které to dítě rozumělo, a čím, řekněme, na nižší úrovni byla gramatika toho dítěte, tím víc gest a víc druhů gest ty maminky používaly. Snažili se tedy podpořit porozumění toho dítěte tím, že používali rozmanitější repertoár gest. A popisy gest v té komunikaci orientované na dítě ukazují, že používáme v takové situaci většinou víc gest, často opakujeme gesta a často opakujeme gesta podobných typů, provádíme výrazněji, pomalej, často užíváme taky různé rutiny a hodně těch gest vyjadřuje pozitivní emoce. A zajímavé je, že u těch dospělých je časté spojení slova a gesta se stejným významem. Je to trošku tak v uvozovkách takový znak do řeči, že doprovázejí důležitá slova i nějakým vyjádřením gesty. A z některých výzkumů také víme, že gesta můžou pomáhat v učení. A tady jsem si vybrala ještě jeden slovenský experiment, tentokrát z mateřské školy, kde se jedna skupina dvouletých dětí učila nějaká vymyšlená slova pomocí obrázků a nějakých výtvarných aktivit. A druhá skupina se učila vymyšlená slova pomocí gest. A asi tušíte v téhle přednášce, že odpověď na to, komu to šlo lépe, bude, že ta skupina, která pracovala s gesty, se naučila víc a pamatovala si to déle. Možná, že by tady mohla být nějaká inspirace i pro výuku třeba starších dětí. Na závěr bych už jenom řekla, že doufám, že se mi podařilo ukázat, že gesta a další neverbální prostředky, jak u dětí, tak v té komunikaci s dětmi si zaslouží pozornost, že gesta hrají důležitou roli při osvojování jazyka dětmi i v té komunikaci s dětmi a že některé ty poznatky by mohly najít všelijaké praktické uplatnění i třeba ve škole a při výuce. Tady mám 2 nebo 3 snímky literatury a všem děkuji za pozornost a děkuji, že jste mi věnovali svůj čas. Děkujeme moc za zajímavou přednášku. A teď je prostor na otázky a nebo na nějaké podněty, které vás napadly, něco, co chcete říct. Já tady na začátek přečtu dotaz, který je z chatu. Dobrý večer, paní docentko. Máte v korpusu případ, kdy ten, kdo s dítětem komunikoval, neinterpretoval správně význam neverbálních prostředků dítěte, ale vám se to při analýze podařilo? Dovedu si představit, že by dítě v takové chvíli projevovalo svou nespokojenost. Jo, já myslím, že to je vlastně docela běžné, že v té každodenní komunikaci si ten dospělý všeho nevšimne, nebo to interpretuje špatně. A pak asi záleží trošku na povaze toho dítěte a na tom, jak moc je důležité pro něj to jeho sdělení. Takže někdy to dítě protestuje, opakuje to a vlastně jako zkouší, aby se to podařilo vykomunikovat, jestli můžu tak nemoc pěkně říct.
Ale někdy se stane, že prostě třeba dojde k nějakému nedorozumění a v té komunikaci to tak jako plyne dál a vlastně se to přehlédne. V těch korpusech, když se to různě přepisuje, tak to člověk vidí mnohokrát, že pak je vlastně překvapený, čeho si všeho všimne. Mohla bych k tomu ještě dodat, že mám nazbírané také dítě s relativně vážnou poruchou řeči, které hodně spoléhalo právě na neverbální komunikaci, anebo ne vždycky úplně srozumitelně vyslovovalo, a u něj bylo vidět, že jakmile došlo k nějakému nedorozumění, tak na to bylo hodně citlivé, opakovalo to třeba 7x, 8x, než vlastně ten dospělý uhodl ten správný význam. Děkuji. A ještě jedna otázka z Facebooku. Od kdy doporučujete začít s dítětem znakovat? Já bych asi neřekla, že bych doporučila znakovat jako řekněme nějaký ten systém, řekněme komerční a podobně. Já si myslím, že nějaká gesta používáme intuitivně s těmi dětmi a doporučila bych od narození toho dítěte se toho nebát. Vlastně spolíhat na tu svoji intuici a používat gesta více, dívat se na to, co to dítě samo dělá. Často ta gesta v rodině vzniknou tak, že třeba jednou dítě udělá nějaký pohyb a rodiče ho pak používají jako gesto a pak se to vžije. Já mám třeba dítě, které mělo takové gesto pro okurku, že si sahalo tak na čelo, jestli mě vidíte. A to vlastně vzniklo náhodou, že jednou mu někdo přilepil kolečko salátové okurky na čelo. A tak. Takže já bych doporučila se gest nebát, používat je, ale myslím si, že není potřeba třeba absolvovat nějaké kurzy a takové věci. Samozřejmě jiná situace je, když to dítě má nějakou potíž a mělo by nějakou alternativní nebo augmentativní komunikaci, tam se potom ty různé znaky a gesta osvojují záměrně, jsou na to celé systém. Obecně ale je známé, že to funguje tak, že děti většinou, když jsou schopny komunikovat slovy, tak ve chvíli, kdy si osvojí slova, tak ta gesta opouštějí. Chce se někdo zeptat? Já tady koukám, jestli tady je nějaká ručička, nevidím. Nebo jestli vás k tomu něco napadlo, jak je to třeba v jiných jazycích, jestli ten vývoj je stejný v jiných zemích, anebo... Já myslím, že by byly zajímavé jako vícejazyčné děti na výzkum, protože některé ty věci budou podobné, ale zároveň víme, že kultury se liší třeba v užívání gest. A ty děti, které mají více jazyků, jsou taky propojené s vícero kulturami a to bude nějak ovlivňovat jejich vyjadřování i pomocí gest a dalších neverbálních prostředků. A bylo by zajímavé sledovat třeba, jestli to nějak mísí nebo střídají a podobně. V chatu paní Karola píše, velice vám děkuji za pěknou prezentaci a za moc zajímavou přednášku. Děkuji. Tak ještě poslední prostor se na něco zeptat nebo něco říct. A pokud nikdo nic už nemáte, tak já bych chtěla ještě jednou moc poděkovat za krásnou přednášku a vám všem děkuji taky, že jste s námi byli na Zoomu a na Facebooku a chci vás pozvat na příští přednášku, která bude 24. března. Bude jí mít paní doktorka Mžourková a bude se týkat kodifikace pravopisu, takže to bude víc takové odborné téma. Tak jo, tak se mějte všichni moc hezky, nashledanou a budeme se těšit příště. Naschledanou. Děkujeme, naschledanou. Děkujeme, naschledanou.